Eminence, excelence, vzácní hosté, poutníci, milí přátelé, zástupci ekumény. Svátek svatého Václava s vámi slavím dnes poprvé jako pražský biskup a jsem rád, že jste pozvání přijali. Mám radost, že jsou zde i poutníci, kteří se řídí starým heslem, že na pouť se nezve, na pouť se chodí. I bez zvláštního pozvání jsou zde. Jsem rád, že jsou s námi duchovně i mnozí, kteří sice zůstali doma, ale díky televizi a rozhlasu mohou být s námi. Prožíváme zvláštní dobu. Máme mimořádnou svobodu i blahobyt tak vysoký jako dosud nikdy. V sousedství však zuří válka, která má ekonomický dopad i na nás a nahání nám strach. Připutovali jsme k svatému Václavu, kterého nazýváme věčným knížetem naší země, abychom ho prosili o mocnou přímluvu u Boha i o dobrou radu. V jeho době taky nebylo snadné zajistit mír či zlepšit životní situaci lidu. Bezpečně víme, že jako vládce hledal rady k moudrým rozhodnutím ve své modlitbě a v Božím slově. Boží slovo nás v prvním čtení dnes uvedlo do historické chvíle příchodu Izraele do zaslíbené země. Mojžíš ukazuje na nádheru a mnohé výhody země, kterou od Boha dostali. Ale jak si pamatujete, upozorňuje. Nezapomeňte na Boha. Až se vám bude dařit dobře, neříkejte, že jste toho všeho dosáhli jenom svou prací, že na všecko máte právo, ale buďte vděční Bohu, který vás obdaroval. Přiznávám, že v této chvíli se smutkem a zahambením myslím na hlasy některých našich spoluobčanů, kteří se zlobí třeba na rozhodnutí šetřit v zimě teplem kvůli válce na Ukrajině a argumentují tím, že jde o snížení komfortu, na který přece mají právo. Copak nemají stejné lidské právo lidé na Ukrajině a v Sýrii, či v Libanonu, nebo v Africe? Kéž by se situace obrátila k lepšímu, ale svatý Václav nám radí nezapomínat na vděčnost. Když biblický Job onemocněl a přišel o své bohatství i o rodinné štěstí, řekl pokorně, Bůh dal, Bůh vzal, ať je jméno Páně pochváleno. A časem se nejen uzdravil, ale dostal více, než měl předtím. Hledáme-li program na skutečné štěstí této země, zastavme se u slov Evangelia, kde zazněla část Ježíšovy programové řeči nahoře blahoslavenství. Chcete být blahoslavení, čili blažení, šťastní? Záleží na tom, v čem štěstí hledáte. Zda v tom, oč můžete snadno přijít, nebo i v něčem jiném. Těm, kteří hledají štěstí jen v bohatství a blahobytu, říká Ježíš, běda vám, protože jste už svou odměnu dostali a spoléháte na to, oč můžete snadno přijít. Šťastnými pak nazývá ty, kteří nemají oč přijít, ale jsou plní naděje a umí se radovat z maličkostí.
Ty, kteří neudělali středem všeho svoje já a svá domnělá práva, neuzavřeli se do sebe či do bubliny těch, kteří jim vyhovují, ale mají cíle větší. Otevřeli své oči a vidí druhé lidi. Otevřeli svá srdce. Vyšli ze sebe a žijí pro štěstí druhých. Nepotřebují se prosadit. Nepotřebují, aby je všichni poslouchali, aby jim tleskali. Nemusí upoutávat pozornost na sebe. Protože milují, hledají dobro druhých. Protože jsou přejícní, radují se z úspěchu a štěstí druhých. Nebudí závist ani žádlivost, ale přináší pokoj. Protože mají otevřené oči i rozum, vidí krásu a úspěchy, ale i nezdary a chyby své i druhých. Ale neodsuzují je, protože znají i ty své chyby. A k druhým jsou milosrdní, protože vědí, že i oni potřebují milosrdenství. Nejsou však zbabělí a dovedou snášet křivdy i urážky a pronásledování pro spravedlnost a pravdu. Ne všichni přijali Ježíšův program obnovy společnosti. Někteří se tehdy tak zatvrdili, že se rozhodli Ježíše zbavit a ukřižovali ho. On to jako věrný svému programu přijal tiše, ale jako vítěz vyšel z hrobu, protože poslední slovo nemá smrt, ale láska. Ti, kteří jeho program přijali, vybudovali naši civilizaci. Rozložili otrokářský systém, protože i v otrocích, v těch nejposlednějších, viděli Krista. Naučili svět sociálnímu cítění a solidaritě, protože věděli, že jednou je bude Bůh soudit podle toho, jak se chovali k slabým. A tak dál. Oni nebyli bez chyb, ale ukázali směr a pochopili, že musí začínat každý den znovu. Apoštol národů Pavel je trpělivě vyzýval, jak jsme slyšeli v tom druhém čtení. Projevujte milosrdné srdce, dobrotu, pokoru, mírnost a trpělivost. Snášejte se a navzájem si odpouštějte. Nepodmiňujte své odpuštění ničím, protože důvod k odpuštění máte sami v sobě, když vám přeci odpustil Bůh. Možná si řeknete, to není pro nás, naše realita je jiná. My jsme plní napětí, které stále více vyhrocujeme a stále s někým bojujeme. Jednou v politice, jednou v ekonomice, jindy v rodině a nejvíc asi na sociálních sítích. Nepřesvědčuji, ale nabízím řešení. Pokud máme odvahu vystrčit nos z české kotliny a vidět aspoň trošku ve světových souvislostech, vidíme, že svět je v situaci, kdy je každá dobrá rada drahá. Proto jsme přišli k svatému Václavu. K jehož, což je na Václavském náměstí v Praze, přichází náš národ spontánně vždy, když je v tísni, když volá po změně. Ptáme-li se ho dnes na radu, ukazuje nám na Boží slovo, kterým se sám řídil. Kristus nám nabízí programové prohlášení, z jehož přijetí vyrostla evropská kultura, která je ovšem dnes v krizi. Nic moudřejšího nemůžeme udělat, než se vrátit ke svým kořenům. To však neudělá abstraktní společnost, kultura či politika.
to se může podařit jen tehdy, když začneme každý sám u sebe. A já děkuji každému, kdo se přidá, kdo přispěje svým dílem ke štěstí konkrétních lidí i naší společnosti. Svatý Václave, pomoz nám svou přímluvou, jako nám pomáháš svým příkladem.